do tmy na svět, přišlo k nám světlo světa. Otvor můj zrak, nech vidím krásu lásky, v které srdce ti zpěvá. Láska a moc ti patří. Přišli jsme tě vzývat, přišli jsme se skláňat, přišli jsme ti vyznat, jsi náš Bůh. Jsi dokonalá láska, dokonale světý, dokonale nádherný ku nám. Král všetkých dní a těž nejvyšší vládce, slavnější nad nebese. Ponížil se, přišel na zem, čo stvoril, vzdal se slávy z lásky k nám. Přišli jsme tě vzývat, přišli jsme se skláňat, přišli jsme ti vyznat, jsi náš Bůh. Jsi dokonalá láska, dokonale světý, dokonale nádherný ku nám. Přišli jsme tě vzývat, přišli jsme se skláňat, přišli jsme ti vyznat, jsi náš Bůh. Jsi dokonalá láska, dokonale světý, dokonale nádherný. Já nemám dost slovo písat, cenu, kterou tě moře stát. Já nemám dost slovo písat, cenu, kterou tě moře stát. Přišli jsme tě vzývat, přišli jsme se skláňat, přišli jsme ti vyznat, jsi náš Bůh. Jsi dokonalá láska, dokonale světý, dokonale nádherný ku nám.
jenom ty, králi můj. Jsi štítem, kam běžím, s řídlem blahodárným, jsi písní mou. Jenom ty jsi můj král, ve tvůj stín se ukrývám, jsi mojí záchranou, jsi písní mou, jsi dobrý Bůh, náš král. Oh, jsi dobrý Bůh, náš král. Oh. Jenom ty, králi můj, jsi větrem v plachtách mých, kotvou ve vodách zlých, jsi písní mou. Jenom ty jsi můj král, v srdci mém jsi silný žár, mých dnů jsi ozvěnou, jsi písní mou, jsi dobrý Bůh. Náš král, oh, jsi dobrý Bůh, náš král, oh, jsi dobrý Bůh, náš král, oh, jsi dobrý Bůh, náš král, oh. Náš král, oh, jsi dobrý Bůh, náš král, Děkuji vám, bratři a sestry. Tak jsme tady. Díky chváličům za jejich chválu. Omluvte chvilku zdržení, protože jedeme naživo. Setkáváme se znova dneska. Dneska je 21. února 2021 a vysíláme z Apoštolské církve sbor Oldřichovice. Srdečně vítejte. Pojďme oslavit našeho Pána úvodní modlitbou. Pane, děkujeme ti za to, že můžeme i tímto prostřednictvím techniky sdílet tvé slovo, sdílet naši naději a pravdu tvé smlouvy smíření. A tak prosíme, abys nám požehnal a dal nám to správná slova, dal nám porozumění. My vyznáváme, že věříme tebe, pane, tobě, pane Ježíši, ty jsi naším pánem a tebe chceme následovat. Amen. Drazí bratři a sestry, milí přátelé, minulou neděli jsme mluvili o smlouvě mezi člověkem a Bohem, kterou nám přiblížil apoštol Pavel. Dneska chci pokračovat a téma dnešního zamyšlení nad Božím slovem je, že jsme ospravedlněni z víry. A když jsme ospravedlněni z víry, znamená to, že máme pokoj s Bohem. To je to bohatství a ta úžasná věc, kterou tímto získáváme. Na úvod dovolte, že řeknu takový jeden příběh, který jsem četl dneska, tento týden. A chci tím říct, že nevěřím na náhody. Mnohdy říkáme, že náhodou se nám něco stane, náhodou se tamhle to stalo, že shodou okolností se děje v mém životě to a to. Ale jako křesťan, když vím, že Bůh má nad vším kontrolu, musím opustit tuhle myšlenku. Přesto často jako lidé to velmi rádi používáme, že se
náhodou stalo tohle a tohle. Když jsem četl tento týden příběh jednoho mladého člověka na konci 17. století, tak historici taky často mluvili o tom, že shodou okolností se v jejich životě událo to a to. Jenom bleskově proletím takové pár bodů z bratrů, kteří žili tady koncem 17. století, kdy už rekatolizace trvala více než 100 let. A bratři, kteří skutečně hledali Pána a scházeli se tajně po domech, aby četli Boží slovo, aby se sdíleli svou vírou, byli krutě pronásledovaní. Zemská vláda, jakmile objevila nějakou knihu nebo Bibli v jejich domácnostech, tak byly za to kruté tresty. Přesto více než 100 let ti bratři dokázali udržet svou víru. A historikové píší, že jednou mladý člověk, 16-letý kluk, který se učil být tesařem, jmenoval se Christian David, narodil se někdy v roce 1692. Poslali ho pomáhat stavět jeden kostel tady nedaleko nás, někdy kolem Fulneku. A ten mladý člověk, který byl vychovaný v katolické rodině, se najednou setkal s partou lidí při práci, kdy slyšel mluvit ty lidi zcela jinakým způsobem, než dosud slyšel o Bohu, o víře, o modlitbě. A je to zvláštní, že takovým charakteristickým projevem lidí víry bylo, že kdykoliv se s nimi setkali lidi, tak museli začít přemýšlet o Bohu a o božích věcech. A tak historikové píšou, že náhodou ten mladý Christian David se setkal s těma tesaři a během práce tak zatoužil mít stejnou víru, jako měli ti bratři, tak se nakonec stal velmi horlivým následovníkem Pána a celým srdcem hledal Pána a stal se jedním z nich. Pak asi znáte trošku ten příběh moravských bratří, jednoty bratrská, která jako církev už zanikla a v podstatě se držely jenom hrstky lidí, potajnu se scházeli, tak najednou historikové říkají, najednou se někteří ti bratři shodou okolností setkali s hrabětem Zinzendorfem, který jim nakonec poskytl zázemí a úkryt na svým panství. A zrovna ten Christian David jako mladý kluk pak dlouhé léta fungoval jako převaděč, jako člověk, který pomáhal rodinám tajně utéct ze své domoviny, aby se schovali a zachránili svůj život a svou víru v Ochranově. Byly to zajímavé historie a je škoda, že jako Češi tenhle úsek dějin tak málo známe a stojí za to se tomu věnovat. A když čteme jejich příběh, tak se dozvíme, že docela náhodou, samozřejmě v uvozovkách, náhodou se Zinzendorf setkal s jedním hrabětem někde v Dánsku, který měl svého služebníka Černocha. A tehdy, koncem 17. století, to byla velká rarita. A ten člověk přijel pak do Ochranova. A když ten Černoch vyprávěl bratřím o tom, v jaké situaci žijí Černoši někde na ostrovech kolem Afriky, tak byli tím velmi pohnutí. A znova historikové píšou, a shodou okolností ve stejnou dobu někteří bratři našli někde v knihovně zapomenutý spis Komenského, a Komenský ji napsal 100 let dříve, kde Komenský se sdílí o tom, jak správně by měla vypadat církev. A Komenský tam píše, církev, ta správná žijící církev, by měla především hlásat evangelium tam, kde lidé ještě Boha neznají. A tak všechny ty okolnosti, nebo ty
ty náhody se takhle seběhly zvláštně najednou dohromady, že bratři v Ochranově se rozhodli, že s tím musí něco udělat. Byli tak pohnutí Božím slovem a tou výzvou, tou potřebou, že nakonec vyjeli do celého světa a vznikla vlastně první veliká misijní organizace, kdy dodnes v Africe jsou sbory, které svůj původ mají nebo pocházejí z té práce moravských bratří a jednoty bratrské a lidí z Ochranova. Náhoda? Ne, já nevěřím v náhody. Všechno to, co se děje v našem životě, je přece Bohem naplánovaný čas a události, protože Pán Bůh buduje svou církev. A já v to pevně věřím. A když se dívám zpětně na ty důležité události v mém životě, tak musím říct, ano, je to zvláštní a nádherné, jak Pán Bůh mnohé věci dává podivným způsobem dohromady a směřuje náš život. A já právě dneska se chci s váma na toto téma zamyslit a pokračovat dál v studování listu Římanům, protože minulou neděli jsme mluvili o takové té základní věci. Římanům 2. kapitola 4. verš, kdy jsme řekli, že lidé, a Bible to tak říká, že lidé často pohrdají bohatstvím Boží dobroty, jeho schovývavosti a trpělivosti a neví, že Boží dobrota nás má vést k pokání. A pokání jako vejti v sebe a zastavení se a hledání cesty, té správné cesty, jakou nám Pán Bůh připravil. A ta podstatná zvěst Evangelia, kterou hlásal apoštol Pavel a kterou čteme v Biblii, je to, že víme, že člověk je ospravedlněn vírou bez skutku zákona. A pak ve 3. kapitole 26. verš znova takový důraz. Bůh ospravedlňuje toho, kdo žije z víry. Sám Pán Ježíš v evangelích čteme, jak Pán Ježíš často mluvil svým učedníkům a učeným v písmu, kdekoliv chodil, tak vyučoval o tom, že vírou jsme spaseni. Jan 3:16. Neboť tak Bůh miloval svět, že dal svého jediného syna, aby každý, kdo v něho uvěří, měl život věčný. Dále čteme v evangelii, jenom v Janově evangelii, kdy Pán Ježíš říká, já jsem ta cesta, pravda a život. Nikdo nemůže přijít k Otci, než skrze mne. Jan dále čteme, jak Pán Ježíš říká, já jsem to světlo, věřte ve světlo. Já jsem vzkříšení a život, kdo ve mně věří, má věčný život. Boží slovo je plné této zvěsti. A my si musíme uvědomit, že naše spasení není z toho, že konáme dobré skutky a že nějak se ospravedlníme před Bohem tím, že jsme přece nějak slušně prožili ten život. Ale naše spasení je pouze jedině možné skrze víru v Ježíše. A než se podíváme na konkrétní místa v Božím slově, tak ještě je třeba říct, že ve 4. kapitoli Římanům Pavel píše, že Abraham je jako ten vzor toho, že Pán Bůh už dávno předtím, než vůbec byl zákon vydán, tak Abrahama ospravedlnil jako člověka, kterému dal spravedlnost skrze to, že Bohu uvěřil. A od té doby Pán Bůh ospravedlňuje ty, kteří věří. A to je ta síla pro nás, pro každého z nás. Tak prosím, přečtěte si 4. kapitolu. Je to souvislé vyučování právě na toto téma. Ale já bych chtěl dneska, abychom se konkrétně podívali na 5. kapitolu, 1. verš. Protože jsou tady ještě v těch dalších kapitolách 3 velmi podstatné, důležité věci pro život každého z nás. Ať to je věřící nebo nevěřící. Takže 1. verš 5. kapitoly. Když jsme tedy ospravedlněni z víry, máme pokoj s Bohem skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť skrze něho jsme vírou získali přístup k této milosti. Ano. Tím, že jsme vírou ospravedlněni,
získáváme pokoj s Bohem. Smíření s Bohem je to podstatné pro náš život, abychom vůbec mohli fungovat. Najít smíření s Bohem je cíl pro každého z nás. Smíření s Bohem znamená pro každého prožívat každý den v pokoji, v naději, bez výčitek, bez sebeobvinování. Protože víme, že jsme získali pokoj s Bohem ne skrze toho, že už jsme tak dobří, ale protože jsme dostali milost. Žít ve smíření s Bohem znamená, že hřích už nade mnou není jako ortel smrti. Jako hříšník skrze víru v Ježíše k Bohu mohu přicházet jako syn k milujícímu otci a vím, že mi už odpustil. Ne, že mi možná odpustí, ale že mi už odpustil. Římanům 5, 8 a pak 9 a 10 mluví o tom, že Bůh přece dokazuje svou lásku k nám, že tehdy, když jsme ještě byli hříšní, tak Kristus za nás zemřel. Vím, že mi už Ježíš odpustil, jaký jsem. Vím, že jsem smířený s Bohem, protože Pán Bůh mě přijal za svého syna. A to je ta první důležitá věc, kterou chci dneska podtrhnout a kterou bych rád, aby jsme tak uchovávali v srdci a přemýšleli tento týden a příští dny ve svém srdci. Máme možnost najít smíření s Bohem. U žádné vyčitky, žádný strach, žádné obavy. Smíření s Bohem máme skrze víru Ježíše. A pak čteme v 5. verši té 5. kapitoly. A naděje neklame, neboť Boží láska je vylita do našich srdcí skrze Ducha Svatého, který nám byl dán. A to je ta druhá věc, která je velmi důležitá pro každodenní život věřícího. To, že jsem dosáhl smíření s Bohem, přichází pak Bůh a skrze Ducha Svatého nám dává Boží lásku do srdce. To je obrovská proměna. To je velmi důležité, co se děje v životě křesťana. Že můžeme zakoušet ve svém nitru, ve svém srdci něco z nebe. Protože Duch Svatý, když ho pustíme do svého života, když dovolíme, aby Bůh vstoupil do našeho života, tak přichází především na prvním místě s tím, že nám dává svou lásku. Že nám dává prožít tu lásku. Že naše srdce je naplněné Boží láskou. To je výsledek toho, že jsme přešli ze starého zákona skutku, z kterého nikdo nemůže být ospravedlněn, pod zákon milosti skrze víru. Smíření s Bohem a naplnění skrze Ducha Svatého Boží láskou náš život. Boží láska proměňuje život člověka. Nic nedokáže, ani žádná filozofie, ani nějaká sebekázeň, co jsou všechno fajn věci, jako morálka a všechno snažení, které může člověk vůbec ve svém životě vyprodukovat, nemůže proměnit člověka tok a tolik jako Boží láska. A to je to, co Pán Bůh nabízí nám, kteří přicházíme k Bohu skrze víru v Ježíše, skrze přijetí jeho milosti. Boží láska. Ve spojení s Duchem Svatým je to možné pro každého z nás. Ať tvé srdce je zraněné, ať tvé srdce je zničené jakoukoliv strašlivou věcí, Bůh může proměnit tvůj život skrze to, že vlije do tvého srdce skutečně lásku. Nadpřirozenou. Je to něco, co dává Bůh, co nenajdeš ani v tomto světě, ani u lidí a nekoupíš si ničím. Bůh to dává skrze ducha. A já bych rád, abychom příští neděli se zaměřili víc právě na tuto věc, protože dál pak apoštol Pavel píše v dalších kapitolách právě o tom, že život s Bohem znamená život Duchem Svatým. A tak, když budeme pokračovat dál, tak v 6. kapitole
Od 5. verše čteme toto. A naděje neklame, neboť Boží láska je vylita do našich srdcí skrze Ducha Svatého, který nám byl dán. A teďko, v 6. kapitole od 10. verše. Když Kristus zemřel, zemřel hříchu jednou provždy, když nyní žije, žije Bohu. Tak i vy, tak i my, počítejte s tím, že jste mrtví hříchu, ale živí Bohu v Kristu Ježíši. Nech tedy hřích neovládá vaše smrtelné tělo, tak abyste poslouchali, čemu se mu zachce. Pán Bůh tady říká ve svém slovu, že když teda jsme se obrátili ke Kristu, tak přichází velmi zásadní změna. Máme se považovat za mrtvé hříchu a žít už pro Boha. To je to nejdůležitější, takové nejdůraznější přirovnání změny, promění. Křesťanství není nějaký způsob polepšování svého života. Nestačí se, já nevím, jednou měsíčně vyspovídat, odříkat nějaké modlitby nebo prostě absolvovat nějakou pouť nebo cokoliv jiného, nasadit si trest nějaký nebo půst a myslíme si, že si to nějak vyřehlíme, to, co jsme udělali v minulosti. Tak to nefunguje. Pán Bůh to nikdy tak ani nechtěl. Pán Bůh říká, že když jsme teda se obrátili ke Kristu, tak máme zemřít tomu starému způsobu smýšlení. Máme zemřít a skoncovat jednou provždy na to, jak jsme se dívali na svůj život, jak se díváme a hodnotíme hřích ve svém životě. Protože Pán Bůh chce dokonalou proměnu pro mě. A dál budeme číst od 13. verše. Ani nepropůjčujte hříchu své tělo za nástroj nepravosti, ale jako ti, kteří byli vyvedeni ze smrti do života, propůjčujte sami sebe a své tělo Bohu za nástroj spravedlnosti. V životě nejde nějakým způsobem hledat nějakou rovnováhu. Buď žijeme pro Boha, anebo žijeme mimo Boží milost. A Pán Bůh proto nás vyzývá, abychom obrátili svou naději, své myšlenky a svou víru k Ježíši. On za nás zaplatil, on je náš pán a můj život teď patří jemu. A je, veškeré mé snažení, veškeré mé myšlení, veškeré mé má naděje je nasměřováno k Bohu. A pak 14. verš říká, hřích nad vámi už nebude panovat, vždyť nejste pod zákonem, ale pod milostí. To znamená, že hřích už skutečně nad náma nepanuje, protože žádný ten, který by nás obvinoval, už nemá právo nás obvinovat, protože jsme už pod jiným zákonem. Získali jsme milost u Boha. Proto hřích už pro mě není překážkou k tomu, abych našel smíření s Bohem. A to je velmi, velmi důležité. Takže ještě jednou, ten 13. verš. Ale jako ti, kteří byli vyvedeni ze smrti do života, což se stalo naším obrácením skrze víru v Ježíše. Propůjčujte sami sebe a své tělo Bohu za nástroj spravedlnosti. Jsme otevření Bohu dát k dispozici své životy? Tolik jsme často sobečtí, že o tom ani neuvažujeme. A Pán Bůh očekává a vlastně celé to učení o zákonu milosti a ospravedlnění nás má vést k tomu, že naše životy teď patří Bohu. Že naše snažení a mé srdce, které je naplněné láskou, je nasměřované k Bohu. A v 7. kapitole 6. verš. Nyní, když jsme zemřeli tomu, čím jsme byli spoutáni, byli jsme zproštěni zákona, takže sloužíme Bohu v novém životě ducha, ne pod starou literou zákona. Všimněte si toho. Takže sloužíme Bohu v novém životě ducha. Ne pod starou literou zákona. Má služba Bohu už není o tom, že se snažím.
ale o tom, že se dávám k dispozici Bohu. Že Duch Svatý v mém životě začíná produkovat něco zvláštního, něco nového. O tom, co skutečně znamená život v Duchu Svatém, na to se zaměříme příští neděli. Ale dovolte, že na závěr vám ještě řeknu takový obraz, o kterém jsem musel přemýšlet v posledních dnech. Pán Bůh, tím, že jsme získali milost, nám připravuje nový život. Ano, všichni věříme, že tím získáváme věčný život. Někdy v budoucnu, někdy na věčnosti. Ale já mám zkušenost a věřím tomu a skutečně to prožívám na svém životě, že Pán Bůh nám dává nový život už teď, dnes, v tomto životě a má pro nás svůj plán. Proto nevěřím na náhody. Proto ten úvod o tom, že je úžasné sledovat, jak Pán Bůh zvláštním způsobem dává prožívat některé věci, aby nás nasměroval a konal své dílo i v mém životě, i ve tvém. Ta záchrana je, jako by jsme dostali místo v loďce potápějícího Titaniku nebo jakékoliv velké lodě. A dostali jsme se do té loďky. A v té loďce možná máme k dispozici nějaké pádlo. A nevím, jak dalece jste znali vodáctví, párkrát jsem na vodě byl, ale víte, dostat jedno pádlo a sedět na loďce a upádlovat to někde není úplně jednoduché. A často na stojaté vodě někde na moři si to nedokážu představit, jaká je to dřina dostat se někde do bezpečí. Ale náš život je takový, že jsme na velkém oceánu, na velkém moři, kde nevidíme prozatím ten cíl, ale víme a musíme směřovat nějak k tomu cíli. A chci vám říct, že Pán Bůh nám nedává pouze záchranný člun s nějakým jedním pádlem, abychom se dřeli tečkom a dostali se někde do cíle. Život v duchu já vidím jako, když to převedeme na ten obraz, že Pán Bůh nám dává k dispozici plachetnici. A když dovolíme, aby Duch Svatý byl ten příznivý vítr, ta síla v mém životě, a já rozestřu tu plachtu svého života a dovolím, aby Duch Svatý konal ve své moci v mém životě, tak už to není ta dřina s tím pádlem někde se dostat. Ale může to být život naplněný Boží mocí, radostí. A když ještě Pána Ježíše pustíme ke kormidlu svému života a dovolíme mu řídit náš život, tak je to něco, co pro nás představuje zcela nový a veliký rozměr pro náš život. Takže, bratři a sestry, tři věci. Získali jsme smíření s Bohem, naším nebeským Otcem. Pán Bůh nám dává příležitost k novému životu v duchu. A to jsou ty důležité věci, které Pán Bůh nám dává, protože on přichází s tím, že nám dává do srdce lásku, která proměňuje všechno v našem životě. Pojďme se stišit. Pane, prosím, dej milost v tom, aby všichni, kteří nenalezli dosud smíření s tebou, nalezli ho vírou v Ježíše. Aby jsi jim dal pochopení a poznání tvého slova, aby mohli dosáhnout toho smíření. Pane, prosím tě, aby všichni ti, kteří jsou zarmoucení a schází jim smysl života a prožívají prázdnotu, Pane, ať přijdou k tobě, aby si ty skrze Ducha Svatého vlil do jejich srdcí tou lásku, která proměňuje všechno. Pane, chceme naplnit ve svém životě tvé slovo, které jsme dneska slyšeli. Že už nechceme žít tomu starému způsobu života, ale považujeme se za mrtví pro hřích a pro sobectví a dáváme ti své životy k dispozici. Prosíme, veď nás svým duchem,
naplňuj nás svým duchem, protože chceme žít ke tvé slávě, ale chceme taky naplnit to, co máš pro nás připravené. Požehnej ten týden, který je před námi. Ochraňuj naše rodiny, veď celý náš sbor. Prosíme tě o náš národ, aby i z té pandemie jsme mohli už konečně vyjít a vyjít k novému životu. Prosíme tě o záchranu i v téhle věci. Požehnej nám tento týden. Amen. Děkujeme, že jste byli s náma. Příští neděli se znova setkáme tady v neděli v 10 hodin. Všechny vás srdečně už teďkom zvu. A členy sboru teď zvu na setkání ještě na platformě Zoom, kde můžeme mít chvíli pro svědectví a pro konkrétní modlitby. Ať vám Pán Bůh moc požehná.